Chcete si plnit přání, ale jste už unaveni z neustálého zkoušení různých návodů, technik, které občas fungují, občas ne. Možná teď dlouhodobě řešíte partnerství, peníze, práci. A možná, že se právě teď nacházíte v bodě, kdy nevíte, co dál a hlavně nevidíte řešení. Víte, kdy nefungují návody na šťastný život? Tehdy, kdy čekáme okamžité řešení, kdy jsme netrpěliví a kdy hlavně nedůvěřujeme a pochybujeme. Nebudu vám lhát, neexistuje žádné instantní řešení na šťastný život, ale něco vám povím. Dostat se z problému a začít si plnit svá přání a žít takový život, jaký skutečně chcete, tak je to v případě, když přijmeme a pochopíme, že máme v sobě veškeré zdroje a nástroje k tomu, abychom to změnili. Když si uvědomíme, že to, co se nám děje, není vlivem okolností nebo někoho druhého, ale že my tvoříme svůj život a že okolí je pro nás skvělým informačním polem, kde můžeme odečítat to, co máme ve svém podvědomí a to potom změnit. A když toto pochopíme, tak máme klíč, návod, heslo k tomu, jak ten svůj život změnit. Roky provázím své klienty ke změně skrze tyto schopnosti tak, aby sami dokázali už trvale žít tak, jak chtějí. Ještě do 25. května je k dispozici za nejnižší možnou cenu můj nový online program Ladím se na svoji životní hojnost. Pokud vás toto téma volá a chcete jít do změn, podívejte se dole pod videem, tam je odkaz. Vstupte do programu a mě bude ctí, že vás budu moct provázet.